Takže čau lidi, vítám vás u nového videa a dneska jsme tu opět u Poldy 4, druhý díl. Jdeme na to. Takže pokračujeme tam, kde jsme minule skončili. Na půdě v Paříži v roce 2011. A jdeme na to. Takže co jdeme? Sebrat Olejnička. Apartní svěráček budoucnosti. I když to je otázka, Bůh ví, jak dlouho tady už je. Solidní kovová tyč. Může se hodit. Tak povídejte. A je to tady chvíle, na kterou jsme se všichni těšili. Na tribuně nad... A sakra. Tak to by, myslím, stačilo. Santusov měl zase jednou pravdu. Jak říkávala moje babička. Byť a pryč. Tak. Kus drát. Sebrat sluchátka. No, tak. Sebrat kalendář. Starý nástěnný kalendář, docela pěkný fotky. Vavřínovej věnec, ten si nevemu. Nejdu přece na pohřeb. Možná jo, Santose. Možná jdeš na pohřeb Santosova. Tak to ne, radši se rychle vrátím zpátky. Co? Tak, co jsem potřeboval, to jsem zjistil a teď ho ne... Ještě jednou. Tak dělej, ty kráme. A je to v háji. Kdybych tomu aspoň rozuměl, takhle jsem pěkně v průšvihu. Na tyhle elektrický hejblata se neumím ani podívat. Zatracenej Verk a zatracenej Santusov. Santusov! To je nápad. Jestli to uměl udělat, tak to určitě umí i opravit. Musím ho najít, jinak se odsaď nedostanu. Snad je ještě naživu. No, to nevíme. Pitný režim. Tak. Tak a teď se to ani... Svěrák. No a co teď jako? Pořád nic. Krásně. No, tady to vypadá. Vchod je zavalený a ten bordel tady. Je zamčeno a vypadá... Pilník. Into the Woods. Co to je za divadelní hru? O té jsem v životě neslyšel. No, co máme tady? Hello Dolly. To byl hodně slavný seriál. Je To nepůjde. Ta škvíra pod těma dveřma je dost malá. Takhle ho sice vyšťourám, ale spadne na zem a už ho nikdy nedostanu. Bohužel to... Obyčejný kladivo. Portrét Lenina. Myslel jsem, že něco tak strašného, jako je Lenin, už v životě neuvidím. Mohl bych si ho vzít kousek na památku, protože tohle mi nikdo neuvěří. To je nápověda.
docela pěkně zakamuflovaná. Tady něco musíme udělat s tou trubkou, nevím co? Tak a teď se to ani nehne. Ohnout trubku, páčidlo. No, a je tu páčidlo. No, Jsem já to ale šikula. tak. No vy se... No a teď ještě něčím... Neboj, pankráci. Nejde to. Sakra, je to asi... Máme olejničku, prece. Trochu to promažeme a půjde to jako po másle. Tak. A teď už to snad budem. No a je to. Klíče na kalendáři. No a ještě odstraním tu trubku. Tak se to jenom posunulo dolů. Pane bože. Tak a jsem venku. Že to ale trvalo. Teď jen kde by mohl být Santusov. Jestli je v Paříži hospoda, která se specializuje na pečený veverky, tak mám vyhráno. No a jestli ne, tak ho najdu taky. Máme něco tady. Pěkná plechovka. Malinko zrezivělá, ale přesto funkční. Zase do kanálu, no, co se dá dělat? Kouk jo? Ti ukážu, že jsem... Právě jsme cítili... Dobrý den, totiž soudruhu. Dobrý den, přejete si? Dal bych si hamburger, totiž krok monsieur, ale nikde ho tady nevidím. Ty jsme vyřadili, je to znak západní dekadence a úpadku. Vedeme pouze masové pyrohy. Opravdu? A není to škoda? Před lety jsem si právě tady u vás jeden dával a musím říct, dlouho jsem si tak nepochutnal. To jsou ty nové pořádky. A lidé pyrohy vlastně ani nechtějí. Prodám jich sotva čtvrtinu. Musel jsem dokonce začít prodávat čaj, abych se vůbec nějak protloukl. Mizerná doba. Máte naprostou pravdu. Promiňte, že to říkám zrovna vám, ale dřív bylo líp. Ty mizerní Rusové by se měli vrátit, odkud přišli. Mluvíte mi z duše. A to se nebojíte říkat tyhle věci úplně cizímu člověku? Nevím, třeba se pletu, ale řekl bych, že vám můžu důvěřovat. To rozhodně můžete. Dobrého vlastence bych nikdy nezradil. Jsme z Česka, Mám docela hlad, dal bych si pyroch, ale s penězma jsem na štíru. Jestli to bude jen jeden, tak si poslušte. Díky. A nedal byste si i čaj? Dělám poctivý, sypaný. Jeden z nejlepších v Paříži. Pyroch mi úplně stačí, nechci vás zneužívat. To pusťte z hlavy. A ta nabídka. Mohl byste mi pomoct? Samozřejmě, rád vám pomůžu. O co jde? Víte, scháním jednoho člověka. Před 10 lety bydlel nějakou dobu tajně v divadle. Utek totiž z Ruska, protože se bál, že pro ně vynalezl něco opravdu nebezpečného.
Jmenoval se Santusov. Profesor Santusov. Nevíte, kde bych ho mohl najít? Aha, tak to netuším. A říkáte, že bydlel tady v divadle? Přesně tak. Počkejte, Rusové obsadili Francii v srpnu, já mám v září narozeniny. Jasně, takže divadlo zavřeli začátkem listopadu. Jestli se tam ještě pořád ukrýval, museli ho zatknout. Vidíte, zatknout, to je nápad. To přece nejde jen tak, dokonce ani v tomhle režimu. Někde se muselo něco objevit. Máte pravdu, to je pravděpodobné. Zrovna včera ti lumpové zveřejnili seznam 53 dních nepřátel, kteří budou v nejbližší době popraveni. Promiňte, já to tak nemyslel. To je v pořádku. Samozřejmě mohlo se to stát, ale tomu moc nevěřím. Vaši jistotu bych chtěl mít. Byl to přece vědec, génius, jakých se objevuje jen pár za století. Těch se nezbavuje žádný režim. Kde pak cítím v kostech, že pořád žije, ale kde? Vůbec nevím, kde začít hledat. Jak jsem říkal, seznam zrádců uveřejňují noviny. Noviny, starý noviny, to je ono, příteli. A dali by se někde sehnat? Určitě budou mít v knihovně na De Gaullově, totiž Leninově ulici. Opravdu? To je skvělý, hned tam zajdu. Nice. Díky za informace, prodavači. Dobrý den. Dobrý. Můžete mě pustit dovnitř? Propustku. No dovolte, jak se to chováte. Nediskutujte, soudruhu, a ukažte mi propustku. Jo tak, aha, já hlupák, asi jsem jí nechal doma. Chtěl jsem se zeptat, jak to tady je s agenty zatuchlého imperialistického režimu. Já jsem pracoval jako pomocná stráž milice v Lyonu a řeknu vám, jenom se to tam hemžilo těma lotrama. Tady je naštěstí poměrně klid, ale pojďte sem, já tomu říkám klid před bouří. Tady v těch kanálech se totiž, podle mě, skrývá nějaká významná odbojová skupina. Opravdu? A jak jste na to přišel? Víte, občas slyším z kanálu takový divný pískání. No řekněte sám, kdo jiný by tam mohl pískat než odbojáři? Nahlásil jsem je jako odbojovou skupinu krysaři, ale na ústředí mi řekli, že napřed musím někoho chytit. Ale já jsem připravený. Jen tam něco hvízdne, tak tam vlítnu a povýšení mě nemine. Jste bdělý a ostražitý. Přeju vám hodně štěstí. Tak to se máš, bro. Já bych nemů... Ne. Knihovna. Soudruhu, co pak to tady provozujete? Co tady okupujete? Ukažte mi vaše papíry. Co si to dovolujete? Co si dovoluju? Nic si nedovoluju, jsem pomocný milicionář Pankrác. Ty papíry, tak co, bude to? Prosím. Soudruhu Magato, co děláte tady v Paříži? Nejste náhodou špion? No dovolte, jsem předseda socialistických mládežníků z Japonska a jsem zde na konferenci. Jen se nedělejte, znal jsem ptáčky. Dám si na vás pozor, Magato. Magato. Tak vy tady dokonce fotíte. To nevíte, že se tady fotit nesmí? A jak to mám poznat? Nebuďte drzej a přestaňte s tím cvakáním. Já nejsem drzý. Vy mě imperialisticky šikanujete. Žádný zákaz jsem neviděl, takže mi laskavě obuto kasavar. Čili, že po vašem polipte šos. Dobrý den. Dobrý den. Chtěl bych se zeptat, máte tady v knihovně nějaký archivy starších novin? Ale jistě, o které ročníky vám jde? Noviny starý zhruba tak 10 let, ještě z doby před příchodem Rusů. Ano, něco takového tu máme. Tyto ročníky by měly být v té velké skříni v chodbičce.
Tak děkuju. Rád bych navštívil vaší knihovnu. Ale jistě můžu vidět váš průkaz? Průkaz? Ano, každý náš čtenář má svůj čtenářský průkaz. No, já žádnej nemám. Takže se chcete přihlásit. Pak bych prosila váš identifikační průkaz. Haha, tak ten jsem nechal doma. No člověče, jak to, že vycházíte bez identifikačního průkazu? To je o kriminál. Hned si pro něj skočím, za chvíli jsem zpátky. No. Halo, soudruhu, kam pak? Co dělám? Dovolíte, mohl bych si půjčit tu červenou tušku? Vemte si tu černou. Tu červenou jsem teď ořezala. Ale já bych jí čestně vrátil. To známe. Půjčím vám tu černou, ani mi ji nemusíte vracet. Rasistka. Tak děkuju. Racist. Ale to rasistka můj do 2011. Krásně. Ta lavička je nějaká opotřebovaná. Sednout si na ní, to je o to natrhnout si kalhoty a pozadí, koukají z ní hřebíky. Jeden hřebík vytáhnu. No a hřebík je můj. Moc tam nedržel. No výborně. Tak koho popodáme, Japonce nebo tam Hromada písku, je v ní spousta kamenů. To bude práce to přeházet. Jeden ten kámen si vemu. Nice, máme šutra. Od toho pána radši dál, vypadá pěkně drsně. Dobrý den. Dobrý den. To která musí zůstat? Dobrý den. Dobrý den. Víte, chtěl jsem se zeptat, před knihovnou stojí nějaký chlápek, nevíte o něm něco? Starší, bříško, brýličky? Ne, spíš vyšší, hodně udělaný a vypadá pěkně drsně. Bledý jezdec Kovalský. Bledý jezdec? To je jeho přezdívka, jezdil na motorce s pekelnými anděli, jenže pak přišli Rusáci a samozřejmě jim to zatreli. Párkrát už seděl, vždycky za rvačky. A co dělá před knihovnou? No, když zrovna nesedí, tak obchoduje se starými knihami. Vždyť víte, jak to teď s knížkami vypadá. I když já mám dojem, že ho peníze ani příliš nezajímají, že to dělá na truc úřadů. Zajímavý. S tím by se dalo něco dělat. Perfektní, máme informace o čem. Dobrý den. Dobrý, potřebuješ něco? Ano, to bych potřeboval, ale nejsem si jistý, že zrovna vy mi můžete pomoct. Tak to zkus, na to nic nedáš. Starý Kovalský, ten umí překvapit. Těší mě, pan Krác. Mě taky. Tak co potřebuješ? No, potřeboval bych se dostat do knihovny a nemám průkaz. Víte, jsem z venkova. Průkaz, jsi říkal? Proč ne? Ale něco za něco. Vy byste mi pomohl? To se ještě uvidí. Já ti půjčím průkaz a až se dostaneš do knihovny, hodíš mi ho oknem ven. A nezkoušej zdrhnout. Jiný vchod z knihovny není a jestli tě dostanu do rukou, živej neodejdeš. Jasný? Jasný, to vám můžu klidně slíbit. Tak kdy mi dáte ten průkaz? My jsme si asi nerozuměli. Tohle byly jenom detaily akce. Já jsem říkal něco za něco. Dobře, co chcete za ten průkaz? Nějakou starou knížku? Tak moment, ochu. Odkud víš, že jsem sběratel?
Tady něco smrdí rusákama. Co blázníte? Já je taky nemám rád. Všechno mi řekl prodavač na náměstí, aby mi pomohl. Plánuju osvobození jistého člověka. Nic nechci slyšet. Ale zní to věrohodně. Takže chápeš, co po tobě chci. Chápu. Až se dostanu do knihovny, budete chtít něco vyhodit i s tím průkazem. Člověče, ty jsi snad spad z Marsu. V knihovně nic takového nemají. Proč myslíš, že se s tím tajně kšeftuje? Kdyby to bylo v knihovně, tak si tam dojdu sám. Dobře, ale kde jinde mám tu starou knihu sehnat? No vím já. Ale jestli jsi vážně tak dobrý, určitě si nějak poradíš. Říkal mi prodavač, že to děláte z přesvědčení. No taky, že jo, ale nesnáším nekňuby a badavky. Dokaž, že stojíš za moji pomoc. Chápu, jdu na to. To se mi líbí. A mladý, ne, aby tě napadlo jít na policii. Já všechno popřu, rozuměl jsi? A nejen to. Rozbil bych ti ciferník tak, že by tě nepoznala ani vlastní máma. Tak už padej. No, to je teda výkřik moderní architektury. Kam oni na ty nápady jenom choděj. Ptáš se mě? Dobrý den. Dobrý. Vypadá to jako louže dešťové vody. Nebo je to možná od psa, jeden nikdy neví. Máte propustku? Nemáte, co? Tak se ztraťte. No nic. Dobrý den. Dobrý den. Tak jsem si s tím Kovalským docela pěkně popovídal. Opravdu? To je zajímavé. Obyčejně bývá pěkně nepříjemný. Řekl vám alespoň něco? Slíbil mi půjčit průkaz, ale musím sehnat nějakou starou knihu. Takže jsem momentálně v koncích. Kde bych něco takového sehnal? Já bych, ale ne, to je úplně pasé. Co jste říkal? Co je pasé? No, víte, starý Charles, ten by něco mohl mít, jenže kde je mu konec? A co dělal ten Charles, než zmizel? No a povědu, tady v divadle. Samozřejmě, než ho zavřeli, myslím divadlo. Specializoval se na detektivky, Tom Shark, Leon Clifton a tak. Občas mi něco půjčil. Měl toho doma tuny. Vždycky mi říkal, že už mu to velké umění leze krkem a odreagovat se dokáže jen při pořádném krváku. A nevíte, kde bydlel? To nevím. A v tom divadle? Tam po něm nic zůstat nemohlo? Mohlo, určitě mohlo. Jednou ho málem vyhodili, když si při Richardu III. Četl zase nějaký krvák. Ale jak říkám, to je pasé. Divadlo je přece dávno zrušený a co hlavně zavřený. Tak to není tak úplně pravda. Moc jste mi pomohl, mějte se. Tak něco moc takže se taky nedělat. OK. Není tam nic vidět. Je tam a... Pořád není tam nic vidět. To světlo je příliš slabý. Chtělo by to nějakou žárovku nebo tak něco. Lepící páska. Červená lepící páska. Dalo by se s ní něco spravit. Ta už fungovat ne. Není tam nic vidět. Našel jsem tam kus nějakého provázku a kousek skla.
téhle popelnici už je jenom humus. To sebou tahat ne... No, tak odsud, tak si aspoň vemu drát od sluchátka, mohl by se hodit. Nice. No, a je to. Jako by tam patřil. Teď je to Santusovovo sluchátko použitelný. A prak je na světě. Co? A prak je nabitej. A je to přeškrtnuté. Dobrý den. Dobrý den. Už jsem vám říkal, že se tady fotit nesmí. To by mohlo říct každý, já se vás nebojím. Tak vy se nebojíte, no dobře. Vidíte tamhle tu ceduli? Já ale... Tak vidíte nebo nevidíte? Vidím. Máte štěstí, že nejsem pes a mládí fandím, takže mi dejte foťák a smažme to. Já ale... Jaký ale? Máte štěstí, že dneska slavím narozeniny, jinak byste viděl. A teď pláv. Nice, mám foťák. A baterie je venku. Baterie je zpátky. A baterie... Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý. Prosklená budova. To vidím taky. Já nevím, co mám dělat. Tak co to tady píšou? 16. listopadu 2011 byl ze stranické organizace a z našeho patentového ústavu vyloučen soudruh Golovko pro své protikomunistické smýšlení. Tak tady asi vládne tvrdý režim. Dost pochybuju, že by si tady drželi někoho, jako je Santusov. No nic. Jsem čekal teda, že tam najde něco lepší. Ta uniforma, ta póza, to se hned pozná velký státník. Ještě kdybych tak věděl, kdo to je. Aha, soudruh Makarov, velký vůdce nový revoluce. Akorát, že vůbec nevím, kdo to je. Tak. Nebudu ho zbyteč... Dobrý den. Dobrý den.
Knihovna. Všechno je v ruštině. Kam se poděly francouzský knihy? Cedule s ruským přeškrtnutým nápisem foto. Balkón. Tak vysoko nevyšplhám, budu asi muset použít hlavní vchod. Baterie je zpátky. Týhle popel... A baterie... Pořád nic, je to beznadějný. Portrét Lenina. Myslel jsem, že něco... Mohl bych si ho vzít. A je to. Mám kus toho krásného Lenina. Není tam nic vidět. To světlo je příliš slabý. Chtělo by to nějakou žárovku nebo tak něco. Nic se tam neděje, asi zrovna nikdo nemluví. Nebudu... Halo? Pardon. Halo? Pardon. Ta kytka je umělá, ale vypadá i tak docela hezky. Vemu si tady ten dutej stonek, stejně je tu k ničemu. Soudružka mě nevidí a to je moc dobře. Tomu se říká příležitost a příležitost dělá zloděje. Vyrobil jsem píšťalku, ještě sehnat placatou čepici a můžu tady řídit dopravu. Počkej, mám píšťalku. Jdeme trolit policajt. Sakra, co se to tam dole děje? Že oni tam zase ty dizidenti něco vyvádějí. Radši se podívám. Už slídí. Vzal si na to baterku, snad mě neviděl. Čeká, si střelíme tu baterku, ne? To radši ne. Ale já chci tu baterku! Už pískat nebudu. To radši ne. Sestřel tu baterku, ty dement! Dobrý den. Dobré. Máte propust?
Už slídí. Normálně se střelí. To radši ne. Tím bych... Baterie je zpátky. A baterie je venku. Už pískat. Sakra. Už slí... Takhle to prý asi nepůjde. Nevím, vůbec nevím. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý. Dobré. Dobrý. Dobrý den. Baterie je zpátky. A baterie je venku. Bože, já vůbec nevím. Já nevím, jsem blbej pankrát. Nesestřelí tu baterku. Tak moment. Tuhle sochu přece znám. Ta přece stála na náměstí. Zajímalo by mě, jak se ocitla tady. To by mě taky zajímalo. Ale spíš by mě zajímalo... Vavřínovej věnec. Mám získat tu jeho baterku. Ta už fungovat nebude. Svěrák. Závěs s Vladimírem Iljičem. Kámo, já vůbec nevím. Ach jo. Pořád nic. Sám pro sebe.